Pode, Lubo, pode, O'Brien, vem cá. Vai ficar perninha de bala, pode? Pretty relaxed manner, pode? Poďme tie na ďalší set, poď. Poď, Dubo, poď. Yeah.
Poi sredi, poč! Idem šopem! Poč sredi! Jak se... Chci dvěma hatama, poč! Bohatý dělat, vždycky říkám, jo. Pojď, Zdeny, pojď. Jak se dostane do té rany, kdy volá trefí to, tak to je píči. To nemůže říct, když to se kdy. A pojď, Zdeny, pojď! Pojď! Pojď, Luboši, pojď! Lubo, pojď! Zaberem, zaberem! Jeden z nás tam let, pojďme! Zaslouží, jako.